asi, ale stejně. Hej, kurva, co je? No proto, dobrý. OK, postup stejný, akorát, že takhle to neposedem. Bacha na ty granáty, jsou to šuvej draget. Procent těch chyběštiny, to docela potáhlo. Já jsem na té trojice měl úplně minimum. A unity jsem měl skoro všecko, no. To měl dost udělaných, to by to bavilo. Ježiš. OK, opět not good idea. Kape to už do piče. Já se ranu, proto. Tady jedem. Tam upal. A jedem. Easy, hoši. Akce jak má být. Tady kdo? Jaký dozor gamingy tady? To jsou dobrovolné věci, že to nemusíš dát tip tak, jinak vybírat tyhlecký píčoviny. Mě by něco zajímalo, kolik se tady mám dostat, protože se dostávám docela brutálně náklad. Tak to je pak po mě třeba ze všech světových stran. Nebyl ten jeden pičus, že jo? Tak už není. Full focus, boys. Jsou ty místní kurvy. No, vidíte třeba tady. Du sollst verrotten wie der Rest dieser gottverlassene Stadt. Jo, no, Call of Duty je fun, fajn, to bych si taky dal. Třeba tu stará dvojka, to je peto. There's Schmitz, the baker shop. Schmittovo pekařství. Kessler, I found Agent 2's house. Okay, takže tady je nějaký agent numero 2. Knock knock, who's there? Die Narcissen singen in moonshine. Open the gate to the side of the building. There's a key underneath a large rock. Use the basement window. Okay. Jdeme najít nějakou posadanou branku. Počkej, branka. Klíče pod nějakým velkým kamenem, vole. To je jako docela dobrý, no. Mě prostě nemohla otevřít ty dveře. A já tady budu hrát nějakou posranou branku. Klíče najdeš pod velkým kamenem. Hej, jako... To jako... Nevím, co na to jako mám říct. Ale že by tady? Tady jsme vyrechtili ty blbečky.
super. Nemáte šajnu kam jít, protože já absolutně nevím. Branka, velký kámen, tady jako nic takového není. A tady? Tohle je kurva velký kámen! Tak to má paní máma asi jinačí představu o tom, co je velký. OK. Takže jako super, ona nás nepustila turma. A šli jsme cestou, která je tady asi metr, asi metr vzdálená. Super. Worf. Yeah. Where's your shirt, you handsome sod? Pippa, your agent too. It's Nurse Inga now. Rest your feet for a moment. Have some tea and biscuits. To já znám nějakou Pepu. So this is where they transferred you. Yeah, 6 months now. Haven't seen you since the London HQ party. Oh, that was a riot. Wesley spilled beer all over my Bristol's. Clumsy twit. I tried to save him, Pippa. I know you did, love. I'm sorry. This is not the time for maudlin stories. Listen, I know what you're after, Blasco. The man in my bed over there is one of Helga's Nazi flunkies. Before he took a little nap, I loosened his tongue. The folder you're searching for is located in Helga's room at the Wolfberg Tavern. Now, apparently, she's quite the wine connoisseur. Pose as a waiter, and maybe you can get close to her. But for God's sake, put some bloody clothes on first. There's a shirt in the chest over there. Do leave your guns. The tavern staff don't carry firearms. I'll keep them safe for you. Fucking Nazis. And people just follow these Bergs like brainless ghouls. Maybe they deserve nothing better. Jak tahá ty pistole? Ještě. Máš všechno v trenkách strčený. Taky pomož, ne? Ty načerde. Come help me with this, Blasco. No, jo. Pojď. The tunnel is a 9.4 meter swim to the well in the tavern's backyard. Return to me once you've obtained Helga's folder. And don't you fucking drown on me now, you adorable tosspot. Já se vrátím. Hope them hinges don't rust till I get back. Čipy je taky starý rádcek. Tak tady je to docela roztomilý, no. Tady bych klidně zůstal, tady se mi to líbí. Takový zasračkovaný tady, hej, hej, lezem nahoru, lezem. Pojď. Tam tu drubicu a jdem. No one's here? Ale, geschäft. Čili co to je? Gasthaus? Taky to je slyšel. Ježiši, hund. Prijebaný, zlej pejsek. Ježiši, zasranej čoko. Pojď, boj. Ty zabodám jak svinu. A s mám zakapal. Kdyby postupovat víc bezřetně. Čo mi ani nedejchá. Jehličky. Oh, hajzlík. Super. Já nevím, jestli tam jsou. The dive bar in Mesquite. Earned my first dollar there. Spent it all on rock candy. Sweet candy. Sweet candy.
Ale mi moc jako čistničský outfit nepřijde, spíš jako buharský, ale... Stará od Felixe, majitele krčmy. Mě opravdu moc nezajímá. Určitě tam bylo hezký věci a přečtení, ale hej. Ok, tak jdeme na procházku. Mluvíme dobře německy. Hello, Leute! Pass lieber auf, wo du hingehst! Ty krávo. Pass du lieber! To je pohoda, co už je. Dann ja, sie pokaże na horu, prawda, jest Mann aus Kamerun. Foto von Anna. Die wollen heiraten. Haben sie auf dem Toilettenboden gefunden. Was soll ich denn sonst damit machen? Pod kamera, pod kamera. Honi Mire, blbečku. Moje hlav, kámo. Hey, Ober! Frau Ober, Sturmbannführer von Schatzsystem. Ježiši, zamilovaný retard. Nepochopíš prostě. Tady už je asi ta překuřovačka. Vier Stulle. Genug jetzt von diesem Quatsch, Helga. Generalstrasse will Ergebnisse sehen. Und bisher ist er mit ihren Fortschritten nicht zufrieden. Ach, halten Sie doch die Schnauze, Sie Jammerlappen. Wie bitte? Nach allem. Schicken Sie ihn weg, damit wir unser Gespräch fortsetzen können. Ach, Schreiner, verdammt nochmal, jetzt lassen Sie mich doch erstmal meinen Wein genießen. Generalstrasse will Ergebnisse sehen. Ich bringe Sie zur Ausgrabung, dann werden Sie schon sehen. Warten Sie. Fuck. Ach, kurwa. Co teď? Hey, hey, co teď? Bevor Sie gehen, müssen Sie meinen Wein probieren. Setzen Sie sich. Wie heißen Sie? Franz. Franz? Mein Cousin ist auch so. Fasziniert Sie das, Franz? Als Kind habe ich meine eigenen Karten gezeichnet und im Wald bei uns zu Hause nach Schätzen gegraben. Ja, so konnte ich allein sein. Und dann bekam ich auf einmal Polio. Ich war Monate ans Bett gefesselt, hatte schreckliche Träume. Und dann starb mein Bein ab. Habe ich deswegen geheult? Aber natürlich. Ist ja normal. Aber aufgeben ist was für Schwächlinge. Ich habe nie aufgegeben. Ich habe mein Schicksal in die Hand genommen. Haben Sie Ihr Schicksal in der Hand, Franz? Nur zu. Probieren Sie den Wein für mich. Ah, du Partei. To bude nějaký... Los. To bude nějaký nachvědovaný. Und? Köstlich. Sie haben einen interessanten Akzent. Köstlich. Das ist der erbärmlichste Wein, den ich je getrunken habe. Der ist sauer, um Gottes Willen. Trinken Sie aus. Ja, man riecht es sofort. Wie feuchter Keller. Muffig. Ein Hauch von Rosine. Und der Geschmack. Süß wie Portwein. Ein Rotwein sollte nicht nach Port schmecken. Sowas würde ich nicht mal meinem ärgsten Feind vorsetzen. Helga! Warum verschwenden Sie Ihre Zeit mit diesem Banausen? Because... My dear, incompetent Schreiner. He's not a waiter. He's a spy! Did you really think I would be impressed by your atrocious German? Now give me the folder, Franz! Oh.
Behalten Sie ihn im Auge. Was ist los, Eberhard? Eberhard, unternehmen! Das haben wir ja auch. Oh, erschießen Sie ihn! Ups. Was ist passiert? Sie haben den Boden mit Dynamit gesprengt. Das muss das Erdbeben ausgelöst haben. Gott, die ganze Stadt. Schnell, bevor das ganze Gebäude einstürzt. Wir müssen zur Ausgrabungsstätte. Looks like a dusty old map. What secrets are you looking for, Helga? Kessler, can you hear me? Helga's gone. Took the folder with her. I'm coming back to the boathouse now. Do you copy? Okay, boys. Ty vole, my dostaneme dva největší čuráky před sebe. Chytneme zbraň do ruky. Ale netrefíme ani jednoho. Ježkovi v oči. No a pak tady co si začne prostě nějaký zemětřesení, nějaký dynamit. Že chtěli otevřít nějakou cestu. Ale nás padne cosi na hlavu, ležíme tady. A ne, oni nás nezabijou, protože my jsme strašně BDS. No nic no. Občas mi ta hra trošku nedává smysl, no. Ale tohle je hodně zajímavé, tady ta cesta těma zříceninama. Jakž to skoro vysvěděl? My jsme ještě nějaký věcičky, co bysme hodili. Nějaká ta zbroj. Tyhličky, nice. Jsem hledal. Jesus Christ! Ježiši, nácek! Šuzerant! Fuj. Co to kurva bylo? Ten nějak mírně zvorpoval tady, ne? No. Tady končí veškerá legrace. Já se docela bojím bez zbraně tady. Mezi náckama. To je. Do piči, co to kurva? Aspoň, že dávám na dvě rány. Fuh, ty krávo. Teď končí veškerá legrace jako. Ty hřičky aspoň nice. Já jsem zpátky v té kuchyni, kde jsme už byli. Ježiši. Dívej, že jak tady je, ale těch pazerantů. Hej, já si utíkám, já se vás bojím. To je jak z toho Evil Do Within. Takový ty příšery. Ty zomboidi. A jenom mlátím všecky, trubkou. Ha. Kessler, come in. You read? Kdo je tady pán? Fucking gadgets. No, no taky bych řekl kápo. Ha? A je. Jelej les! Pippa, behind you! Oh shit. Ty skurvy siru, ty si nám tady zabil pichačku, ty kuzerante. Promiň lásko, můžeme si zapíchat, ale... Zombíky já moc nejsou. You deserved a better fate than this, Pippa. Sorry, no. Ježiš, co je? Mají zbraně? Co skurvy si ní?
Bereme ještě nějaký loot, jestli ještě něco najdu. Cokoliv. Náboje, náboje, dejte mi všechno, co máte. A jako fakt nevím, jak se tady ti zombové. Jak se s ní stají vůbec ty zombici. Jestli je to kvůli tomu v ohňu. To je krypty. Nebo fakt nevím, jak se to stalo. To je docela zajímavý nápad. Tady dát zombínácky. Nazi zombie. No spíš náci, to bych byl správně Englisha. Ježiš hund? Ďábelský hund? Ježiši. Pekelný pes. Kolik je toho ještě je? To je snad celý Německo. Ježiši, zomb. Celý Německo je zezombovaný. A my se zezombovat nenecháme, my jsme totiž piči blaskovic. Jsem dolů. YOLO! Blaskovic, can you hear me? Kessler, listen. Helga's gone. Took the folder with her. She's digging up something beneath the church ruins. Must have been what caused this shitstorm. What's your location? I don't know. Some kind of workshop close to the old town. Že Kessler je asi Němec. A neví kurva kde je. Ono asi nebyl Němec, když nám to se nepomáhal, kdyby to byl Němec. A prostě byli tady, takže rozumí tady to. Neví, kde prostě je. To fakt kámo, ujebe tě. Že jo, ty vole. Jak vyplavit nahoru tady. Mám se leze nahoru. A tady žebr. Nice. Je lodička. A něco mi říká. Hello. Jo, bože, děkuji. Yes. Motherfucker. A tohle jsem se tak těšil. Upilovaná ruka, boys. Proč jsme si oddělávali tu loď vůbec? Počkej, to je nějaký důležitý dopis. Meine liebe, či to není ono, jako jo? Serem na to. Zdár jak svíňa z Brna. Kurvina. Mám jen 19 nábojů. A já si s ním chci užit s tou brokou, protože broka je to úplně. Ha. Tady jak se vidí z Brna. Ježiš, už jenom potrošku. Blbečku.
zůstává všechno mírně pro boží. Já nevím, co je s tím, jak chci fajčit, že jste je furt respawnou, na to serem. Jsem dopryč. Přejem zpátky na samopal. Ale mizíme odsud. A bude jsem půl na max, tohle na max, tohle pohoda, granáty, hejna. Musíme to rašnout, protože jste chodil od toho obnovil, protože jsme tady střelili do nekonečna. A tady to vypadá jako cesta. Ne, tak to určitě není cesta. Do piče, kde jsem to skončil. Ještě tady je žebřík. Pro blbečky, jako jsem já. Mě třídíš jako? Právě ne. To si teda nedomluvili. Jako má dál? Jsi turma, co? Tady zlaté si nesou cihličky, nice. Nicméně já nevím, kurma dál. Co jsem to udělal? Ne, to je zase ten, to je zase ten doomovej level starý. Znáte starého Dooma? Ještě je ve 3Dčku. Tak tohle je on, no. Jinak se tomu taky říká vymrdávač mozku. Dáno. A já jsem do toho teďka právě vlezl, výborně světem. Dostávám achievement. Čo zuzka jsem, čus. Ježiši, mě se to dá, ježiši, ty dveře zase, do hajzlu. Ježiši, fakt do poulis. Zase budu motat půl hodiny. To bylo zasraným. To bylo zasraným starým levelu. Mario, no, trošku jo, no. Tak oni ty starý hry měli všechny takový podobný soundtrack. Že to nebyl tak propracovaný jako v dnešní RNG době. Ten nás je skurvě, ty kurvus. One tap. Takže musíme najít klíč a pak se dostat do dalšího podlaží, já to vůbec neznám, to je víc. Já jsem tady tohoto rumo nehrál, takže nevím, to starý kára. To starý, ty levy jsou jako takový známý. Prej. Pro ty, co hráli starý Duma. Teda Duma, Wolfa. Já jsem tady ztracený jak kamínka v říši divu. Absolutně nevím, kurma. Musím udělat nějaký systém, moši. A děvčata. To je skurvy si, jo? Ježiši,
budou hodit strašně dlouho, já už to vidím. Ale fakt tady toho nevím, k čemu je tady tyhle blbosti. Stříbrný talíř. Tady jsme kde? Tady jsme tady. Já jsme všechno prošli už. Musíme se dopravit. Yes. To bylo. No, asi to nejde. Tyhle srnka ani nechcou. Tady to by bylo. Co tady je? Tady jsme byli. Cesty, že jo? Já furt nechápu, čemu stavit ty obrázky. Jestli bys to dá někam projít, nebo... Nevím, já nevím, jak se to používal. Zmerám. Ok, a tady už je vlastně ten výtah do dalšího patra. Kde to? Kde je klučík? Co je klučík? Tam předý. A to je docela pruser, no já si napadu, kde jsem byl, kde jsem nebyl, he? To je z Batman. Tady nic. Tady je to voda. To patří k tomu. Tady těhle dveří naproti, protože tam myslím, že jsem nebyl vůbec. To možná byl, já fakt nevím. Jo, co jsem přišel. Jo, dobrý vědět. To je špatný. Jsem debil. Co z toho jebe, hoši? Pomožte mi. Save my whole life. A ještě ta hudba, tě to dělá ničí mozek. Má vymývačka zasraná. Kde je klučík, pro boha? Třeba klíč od Narnie. Takže zase jsou tady. Jsem ještě nebyl prej. To taky jebe, víc než tebe. Já to ještě musím hrát.
můžeme najít klíč, ale já to pustil do toho výtahu. Do toho výtahu ještě trefím, ale nevím. Nevím, kde může být klíč, ještě pozera. Ale nevím, kde může být klíč. Yes! Tak jdem do piče. Teďka Svete, neposer do cestu, prosím tě. Svete, full focus. Kurva, jak to ztracený teďka. Do piče! She's not fat. Yes, she did bruise her. Nemotáme se v kruhu, že ne? Yes! Yes! Yeah! To je do piči. Počkej, to je... To není výtah do dalšího patra? Mi neříkej nic ze srandy. Yes! Huha! Ty krávo, ježiši. Bože. Aspoň, že mám achievement za to.